Tak já přesně nevím, kdy jsem o Člověku v tísni slyšel poprvé, ale vím přesně, kdy jsem poprvé pomohl, kdy jsem poprvé přispěl. To, když byly povodně na Moravě, tuším roku 1998, poslal jsem 100 korun, což bylo všechno, co jsem měl. Nebo takhle, respektive já jsem měl 200, ale přišlo mi zbytečný posílat všechny peníze, co mám kvůli nějakému zatopenému sklepu. Já to samozřejmě zlehču, ale mířím k tomu, že většina z nás pomůže, když stane nějaká katastrofa, jsou toho plný média, ale Člověk v tísni pomáhá neustále na mnoha místech světa. Já myslím, že je dobrý ho v tom podpořit. Takže se třeba staňte členem klubu Přátel Člověka v tísni a můžete posílat ještě předtím, než si něco přečtete v novinách. Pomožte pomáhat.